Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu rozhovoru od kluků z dílny. Jsem rád a je to pro mě obrovská čest, že na dalším díle jsem se domluvil s Vaškou Pechem. Ahoj Vašku. Ahoj. Moc děkuju, že jsi nás tady přivítal u sebe, je to pro mě neskutečný ráj, tohle to je prostě něco úžasného. Jseš náš speciální host. Začnu rovnou speciální otázkou, začnu jakoby u táty. Se budu červená teď, se odrážím od tý mikiny. Já jsem koukal taťkovi na profil, na nějaký statistiky a našel jsem tam spolujezdce Pavla Siberu. Je to ten Pavel Sibera, kterýho všichni jakoby známe, jezdec z fabriky, potom v Škodovky. Jo, přesně tak. Já si dokonce pamatuju, na jejich první start to bylo na Šumavě, když táta měl Pavla jakoby zaučovat na sedadle spolujezdce, to ještě jezdil za Škodovku. A já jsem, nevím, kolik mi tenkrát mohlo být, 10 let třeba, 10, 11. A s dědou jsme chodili tradičně se dívat na Činovský okruh na Šumavu, takže přesně si Pavla ještě pamatuju, když byl hodně mladý. Jo. Takže vlastně já jsem koukal, on vodil asi jeden závod jako jezdec, pak dva závody vlastně s tátou, že to je jako super, že to je paráda. Nicméně... A potom, pardon, ještě tě do toho skočím. A díky tomu, že jsme se vlastně jako dobře znali, nebo táta se s ním znal samozřejmě úplně perfektně, tak první Subaru jsme jeli s Petrem v 98. s prvním Subarem, tak nám pomáhal nastavit vlastně na tom tlumiče, protože jsem o tom nevěděl vůbec nic, tak mi vlastně udělal takový ten první obrovský krok, kde jsem přeskočil ty svoje vývoje a své etapy díky Pavlovi a v Bělej vlastně pod bezjezdem mi ukázal, jak se takový tlumič nastavuje a co se s ním vlastně dělá. Zároveň mi ukázal, co s tím autem teda jde dělat, tak jsem si už v té době myslel, že jedu rychle a mě vůbec omyl. Nicméně já jsem se na tu statistiku taťkovi koukal kvůli tomu, že u tebe za tu strašně dlouhou kariéru jsem našel pouze 5x havárii, tak jsem se koukal i k taťkovi, jak to má. Vy jste vlastně, ty jsi tu spolehlivost po tátovi vlastně zdědil, že jo? To... Jako tyhle ty statistiky opravdu jakoby neznám, ani si nespomenu na naše havárie, ale jako myslím si, že jich teda bylo víc, nebo minimálně nějaký jako vylomený kolo a podobně. Ano. Ale jako musím teda zaklepat opravdu s pokorou, že nějaký velký rány se nám vyhejbaly a nevím, jestli to je, že jsem to zdědil, ale snažil jsem se nedostat přes prsty, aby se mohl dát závodit hlavně, protože každá takováhle nějaká událost, tak samozřejmě za prvý se na to je podepíše nějakým způsobem psychicky, že jo, začneš se možná bát, když jsi trošku normální člověk a nebo nemůžeš závodit, protože na to nemáš peníze, musíš to auto opravovat, tak spíš jsem vždycky k tomu přistupoval víc, trošku víc tak, aby jsem neublížil tomu autu a mohl jsem jet další závody a radši třeba druhý nebo třetí, než to za každou cenu jako rozbít. No. Takže prostě přistupoval k pokorou. Když říkáš, že jsem to zdědil, tak možná, že to i táta takhle do mě vtloukal a možná to v sobě opravdu mám jako hodněji. Dobře, já se každý optám, jak se dostal k rally, ale myslím si, že u tebe je to zbytečný, už jsme to asi slyšeli všichni několikrát. Ale zeptám se jinak, vlastně ten další krok z té tisícovky byl do Subaru. Ano. Bereš to jakoby zpětně, že to prostě byla dobrá volba, vlastně hned začít v uvozovkách takhle se silnou čtyřkolkou a tvoji kariéru to vlastně poznamenalo tak, že už byly jenom ty čtyřkolky, že jo? Kromě Porsche teda. Jo. Jako v té době to asi byla jediná volba, protože táta byl trošku proti, aby jsme vůbec jako rally jeli. Dovolil nám s Petrem jet tisícovku s veteránem, ale David Graubner tady z plzeňského turnu byl zamilovaný do rally a v té době podporoval Láďu Výšku a Vencu Arazima a viděl nás někde jezdit s tou tisícovkou, tak asi rok nebo možná dva vydržel jako do táty hustit, že se o nás postará a postaví nám to Subaru, protože zároveň se mu strašně v době toho největšího Slávy Kolina, že jo, Subaru 555, prostě líbilo Subaru a chtěli s něčím jiným než je Mitsubishi. A když jsi se ptal na ten dobrý krok, tak dneska zpětně to opravdu vidím jako super krok v tom smyslu, že to Subaru bylo oproti tehdejším Lancerům motoricky slabší. Možná mělo jako lepší podvozek prostě na vodě nebo líp se ovládalo, ale bylo motoricky slabší, takže po takový tom prvním a polovině druhého roku, když jsme si s Petrem uvědomili, že jako smykama to nevyhrajeme a čím větší smyk, tak určitě to není jako větší rychlost. A začali jsme koukat víc jako po Michalu Gargulákovi a hlavně Vencovi Arazimovi, který nám s tím a Mitsubishi ujížděli, že prostě ten jejich styl je takový jakoby trošku čistější a víc o přemýšlení, než o takový jako bláznivé jízdě. Tak jsme to auto museli začít prostě využívat víc a víc a zlepšovat rozpis prostě a trénovat víc a víc, aby jsme vlastně pracovali víc na sobě a víc na
autu a neříkali, že prostě jim ty auta jenom jedou víc, takže jsme kolikrát museli prostě tomu obětovat jakoby víc tomu tréninku a víc tomu přemýšlení díky tomu, že to auto bylo slabší. Potom prostě paradoxně, když jsme vlastně přesedli do Vercečka, do Corolly, tak nám to přišlo, že to je strašně jednoduchý jet jako vepředu, neříkám vyhrávat, ale jet prostě vepředu a závodit prostě třeba jako s Emilem nebo právě s Pavlem Siberou, který jsme považovali tenkrát jako pro nás za nedostižný, že jo, byli to v té době prostě aktivní, byli takový jako trošku vzory, skončili ve fabrice, začali závodit tady s Vercečkama a nejenom my jsme s nima jako jeli prostě stejně a s mnohem jako menším rizikem, než třeba s tím Subaru. Jo. Rozumím. Takže v tomto považuji za to, že nás to prostě muselo cepovat, že jsme opravdu na to museli hodně makat a tak. S tím slabším autem prostě se ho naučit na maximum jakoby využívat a vlastně, když pak člověk přišel do rychlejšího auta, tak tam vlastně ta rychlost byla, byť ho člověk ten nevyužíval na té hranici. Dobře, malinko jsi mi nahrál na další otázku, co považuješ za svůj největší úspěch ve své kariéře? Ale tak je to otázka, kterou jako dostáváme dost často, že jo. Ale jako hrozně si vážím toho, že jsem navázal na tátovou jako práci, kterou vlastně, že se prokousal tím sportem, nebo byl takový průkopníkem vůbec toho sportu u nás, že jo. Prostě tenkrát začínal prostě s tisícovkou taky a přes stovky až do RSA a podobně. A já jsem vlastně na tu jeho práci navázal, použil jsem jeho rozpis, který mi naučil perfektně, mi ho vysvětlil prostě, v čem je ta jako myšlenka vůbec toho jeho rozpisu a navázal jsem to na to a v tu rodinnou tradici jsem malinko dál jakoby posunul s těma výsledkama nebo prostě to, jak jezdíme, jo. Ale je to prostě taková jako práce celého týmu a táty a všech prostě kolem, který nás hrozně podporují a pomáhají nám. To není tak, jako že by jsme to brali s Petrem na sebe, to prostě je ta, my jsme jenom víc vidět, ale ta práce kolem prostě a všechno, organizace a takový, tak je pořád jakoby táta hlava toho týmu. A stojí zatím prostě celý tým. Dobře, zeptám se tě, před závodama je pro tebe daleko důležitější shakedown nebo samotné testování, který si tam vymyslíš ty a jakoby uspořádáš ty sám? Shakedown je pro mě takovej, neumím to přesně popsat, ale shakedown jezdím strašně nerad. I třeba na rychlosti, kterou dokonale znám, tak před tím závodem jezdím strašně nerad, protože se o to auto bojím se, že něco udělám, bojím se, že se na tom něco stane a když ho musím projet, tak ho projedu s velkou rezervou většinou a několikrát do ní neodstartuju naplno, aby jsem pošetřil prostě polosy, převodovku, spojku, všecko, prostě mi toho auta líto, s tím jec jen tak. Stejně tak se k tomu chovám na testu, ale většinou, jako když mám test, tak mi stačí prostě pár zatáček, kde to auto vyzkouším, jak má fungovat a taky ho víc jakoby netrápím, takže ty testy máme opravdu spíš takový, že je všecko dobře poskládaný, nic z toho neteče, brzdí to správně, zabrzdíme nový brzdy a destičky a víc ho jakoby moc nešoupu. No. Jo, rozumím. Zeptám se, co pro tebe bylo víc, Mini nebo Lancer? To je tak, že ke každému autu, s kterým jsem jel, jsem měl nějaký vztah. Vždycky, když do něj sedneme, tak si ho během té sezony pipláme, učím se to auto ovládat, učím se ho nastavovat líp a líp řídit. Prostě každý auto je trošičku jiný. Uh-huh. Jedno je nedotáčivý, jedno je přetáčivý, prostě, nebo jedno chce být přetáčivý, aby bylo rychlý, druhý chce být nedotáčivý a podobně. Prostě žádný auto není stejný. Uh-huh. Naštěstí jsme jich vystřídali dost, takže ty zkušenosti jsou taky prostě z toho dost jako hmatatelný. Když potom sednu do něčeho nového, tak asi vím, jako jak by to auto, nebo jak by jsem s tím já autem uměl projet zatáčku naplno a musím si ho prostě přizpůsobit podvozkem, geometrií, prostě váhám a něčím k tomu, aby jsem s ním byl schopný jet tak, jako s tím modelem předtím a radši to ještě posunul dál. Jo, jo. Takže ke každému jsem měl prostě vztah a nemůžu teďko zpětně říct, že by jsem měl radši Lancera nebo prostě Miníka. S každým tím autem jsme něco jakoby dokázali, dokázali jsme ho nějakým způsobem posunout, takže jsem ho opravdu jako do něj byl zamilovaný, úplně jako doslova a strašně jsem se těšil na tu jízdu prostě na té hranici, ale bylo to až po nějakým tom jakoby doladění toho a naučení se toho prostě dokonale. Rozumím. Vlastně navazuje na to další otázka, když se budeme mluvit o Lancerů a Evo 9, tak tam vlastně to bylo pod stejnou hlavičkou Charouse Racing a byly tam dvě Evo 9, jedna pro Romana Krestu, jednu pro tebe. Byli jste vlastně na trati soupeři, že jo, bojovali jste tady o titul. Jak vlastně probíhala ta příprava? Ty auta se připravovaly odděleně, nějaký know-how, každý jste měl jakoby svoje, že jo, nebo nebyl to jakoby jeden společný tým, ne, že by se tam připravili obě dvě ty auta dohromady. Dokonce Roman měl jako takovou
jakoby požadavek, že vlastně já nebudu vidět, jaký má nastavení, aby nějaký mechanik to nevynes. Ty auta byly jakoby na jedné dílně, ale dělali na každém autě jiní lidi. A i podle pohledu prostě každý jsme to měli nastavený jakoby jinak. Já měl víc tvrdý auto, on měl měkčí auto a tak, ale prostě jako nějakým způsobem jsme spolu nespolupracovali v tomhle tom. Jo. Dneska v dnešní době se to hodně řeší, tři diferenciály a pojem aktivní diferenciál, že jo, R5, že to nemá, VRCčka, že to mají a měli. Mohl bys nám to malinko jakoby přiblížit, vlastně jaký je v tom rozdíl teda? Musíme začít tím, co je diferenciál, že jo, prostě aby vlastně jako sériový auto zatočilo do zatáčky, když vezmeme otřejší zatáčku, tak vnitřní kola se točí pomalejš a venkovní se musí točit rychlejš. Kdyby to tak nebylo, tak to auto se vlastně hrne ze zatáčky ven. Ale v ten moment, co to auto jakoby nahneš nebo nahrbíš, nebo by se mu přizvedly prostě kola, tak ty kola, co jsou jakoby volný ve vzduchu, tak se protáčí volně a nepřenáší tu sílu na vozovku, auto by se vlastně zastavilo. Uh-huh. Takže závodní diferenciál je takzvaně jakoby samosvorný, nebo má nějakou svornost v sobě vevnitř a ta musí být tak velká, aby to ještě umělo zatočit, ale zároveň se ty kola odlehčí, aby neprohrabávalo. Jasně. K momentu, tak. A teď u dvoukolky to je jednoduchý, tam je jeden diferenciál na té hnané nápravě, když je to přední kolka a zadní kola se točí každý zvlášť prostě na svých ložiskách. A když je to čtyřkolka, tak by to mělo mít přední, zadní diferenciál a střední ještě mezi nápravama. Tak to bylo až do doby v podstatě R5-ek. R5-ky teď nemají střední diferenciál, mají přední a zadní nápravu spojenou napevno spolu a pouze když zatáhneš ruční brzdu, tak se tam rozpojí jakási spojka a oddělí teda ty zadní kola od těch předních, tím ty můžeš vlastně projet zvracák jako na ruční brzdu, protože kdyby ten rozpojení tam nebylo, tak by si přes ty zadní kola a přes tu kardanku zabrzdil i předek. Jo? Takže tam je tohle rozpojení kvůli té ruční brzdě. A ten přední a zadní diferenciál je vlastně jakoby mechanický, musí se nastavit vlastně v servisu na nějakou jakoby svornost a na tu jeho funkčnost. Prostě před závodama, když to chceš změnit, tak většinou se musí jako dát jiný, což je dneska jako běžný. V 30-minutovém servisu to jde zvládnout jak přední, tak zadní. A třeba někdo to mění i na mokro, prostě máš jinak nastavenou tu sílu toho, protože na mokro zase nemůžeš mít tu svornost tak velkou, protože ta adheze není tak velká a ty kola by zůstaly jakoby sepnutý a nezatáčelo by to. A podobně. VRCčko, s kterým teď jedeme, tak má přední a zadní diferenciál přesně takhle mechanický, takže se taky musí nastavovat jakoby doma na dílně nebo v servisu. Tady už není tak jednoduchý to vyměnit jako třeba dneska na R5C. Samozřejmě ta doba, jak jde dopředu, tak ty auta jsou v tomhle tom měnění jakoby jednodušší. A prostřední diferenciál je aktivní, jako třeba měla Evo 9, ale malinko jakoby, nechci říct profesionálnějš, ale prostě udělaný vyloženě na závody. Evo 9 vycházela ze sériového modelu, ty aktivní špéry, tady je to udělaný prostě závodně, se závodním počítačem, se závodním programem a funguje to vlastně tak, že zjednodušeně, když to auto jede po rovině, tak nemá žádný odpor, ten diferenciál je vlastně jako rozepnutý a nefunguje tam žádná svornost. V ten moment, co ty nápravy se od sebe začnou rozcházet jakoby ve otáčkách kol nebo ve otáčkách těch náprav, tak ten diferenciál podle programu se vlastně jakoby svírá a začíná ty nápravy prostě svírat k sobě, tak aby byl ideálně sevřený. To je ten aktivní diferenciál. Dobře, děkuji ti za vysvětlení. Myslím si, že tý širší laický veřejnosti, která se na nás snad bude koukat, že jsi to jakoby přiblížil, trošku vysvětlil určitě. Zeptám se, kam za tvojí kariéru to rally, asi nejen v Čechách, se prostě posunulo. Posouvá se hodně, že jo? Jako ty týmy se víc profesionalizujou. Méně se trénuje při těch závodech. Byli jsme na závodech mnohem díl a víc jsme mohli trénovat jednotlivé rychlostní zkoušky, být sériovýma autama, ale ten trénink byl takový jakoby uvolněnější. V nějaké době se začalo jezdit na 3 průjezdy, ty tréninky se zkrátily, dneska už na nějakých závodech jedeme jenom na 2 průjezdy a máme na to omezený čas, prostě opravdu třeba na jednu rychlostní zkoušku 2-3 hodiny a pak už se tam nesmíš vrátit, takže musíš to mít víc naplánovaný, musíš mít záložní tréninkový auto, jakýkoliv sériový, a protože už nemáš čas si skočit do půjčovny, když někde, já nevím, u
zvedneš rameno nebo se prostě něco stane. Takže musíš mít připravený druhý tréninkový auto, abys to projel. A dneska, když si vezmu, že byla doba, Barunku jsme třeba trénovali od pondělka do pátku a v pátek se startovalo. Letos jsme trénovali Barunku jenom ve čtvrtek a mohlo se v pátek ráno dotrénovat a bylo hotovo. A prostě je to takový maraton trošičku pro všecky, že prostě musíš opravdu, jakoby neděláš nic jiného, že jsme začali trénovat Barunku v 7 ráno ve čtvrtek a končila si myslím třeba v 1 hodinu v noci tou městskou vložkou a ráno hned byl shakedown a hned to vlastně navazuje a odstartuje se, takže vlastně 4 dny vlastně jako non-stop až do neděle v docela jako teplým prostředí a v závodňáku, který taky jako musíš trošku fyzicky prostě řídit nebo tam trpíš nějakýma fyzickýma sílama odstředivýma a při brzdách a podobně, takže není to nic jednoduchýho. To jo, a zrovna letos Barunku byť chvíli, tak jsem měl možnost to zažít poprvé asi naposled ve svém životě, tak bylo to hodně náročné. No. Já jsem i tu otázku myslel malinko z toho pohledu, že ty RZ-ty, nechci říct, že by se krátily, že to se asi až tak nekrátějí, ale není jich tolik, jako stají ten, že je ten trend, že těch RZ-ty je hodně míň. Že jo, než i ty soutěže jsou kratší než bývaly, taky jsme zažili prostě 300 km Barunku a jiný soutěže 250, 220 km, teď se to zkracuje, ale je to prostě s tou dobou, aby jsme to byli schopni poplatit, protože všechno je samozřejmě dražší, že jo, jak se profesionalizují ty týmy, tak zase máme víc profesionálních mechaniků, kteří se zabývají jenom tím autem a už to prostě není tak, jako že si vezmeš kamaráda na dvoře a jedeš na závody prostě a on je rád za to, že jede na závody, už prostě jasne, jako každý to potřebuje nějaký peníze v dnešní době. A tak se to prostě šije jako na míru té době, ale ten trend je asi všude prostě i ve světě, že jo. Prostě, takže. Je to tak, no. Máš nějakou nejoblíbenější rally? Ty otázky dostávám taky dost často. Nemůžu říct, že by jsem měl nějakou úplně jako totálně oblíbenou. Spoustu soutěží mám hrozně rád, těším se na ty rychlostní zkoušky, ale v podstatě se těším na každý svezení v tom závodním autě, protože je to takový svátek opravdu toho závodňáka prostě řídit na zavřené trati, být na to připravený, už jako tou počíná tou přípravou na to, aby si věděl, kam se pojede a všechno, tak už to rally začíná a když se na to soustředíš prostě správně, tak jako těší se na tu jízdu. A je to rally, takže se ty trati musíš prostě přizpůsobit. Samozřejmě někde jsou lepší pořadatelé, někde jsou horší, na druhou stranu zase mají lepší prostředí, lepší rychlostní zkoušky, takže dneska prostě se těším na každý svezení v tom závodním autě, který můžu, soutěže, který už teďko poslední dobou jezdíme, tak všechny jakoby známe, víme, do čeho jdeme, víme, do jakého jdeme počasí víceméně a těšíme se na to. Samozřejmě, jestli chci něco vyzvednout, tak musím vyzvednout tady ty naše domácí soutěže, jako je Šumava a především Pačejov, protože Pačejov vlastně byla první soutěž, kterou jsme s Petrem jeli v 96. a jsou tam do dneška stejní lidi, kteří to pořádali tenkrát, mají pořád stejný tratě, mají k tomu pořád stejně super přístup, pořád tam jezdí strašně nadšení diváci a mají z toho radost, takže jako za mě, kdyby se měl vybrat jednu, tak je to ten srdcový Pačejov kvůli tuhle tomu, co jsem teďko vyjmenoval, ale jinak všechny ty české soutěže si myslím, že jsou na hrozně dobré úrovni, na vysoké úrovni a jak pro nás, pro jezdce, tak pro diváky. Dostali jsme se jakoby k další otázce vlastně teď po mistrovství světa, když jsou slyšet ohlasy jako těch světových jezdců, tak vlastně říkají ta páteční etapa, že jo, tady v Čechách, že jim dala jakoby hodně zabrat, že tady ty RZ-ty jsou jakoby hodně náročné, tak asi to dosvědčuje tvoje slova, že to je tady opravdu na vysoký úrovni, že jo, ty trati a všechno. Byl jsem se podívat, tyhle ty rychlostní zkoušky jsme nejeli jakoby díl, teďko myslím, že ty zvotoky malinko v jiné podobě, ale opravdu jako malinko se asi naposledy v roce 19 a do té doby se jezdili pravidelně. Předtím ty dvě rychlostní zkoušky jsme jeli kolem roku 2005, řeknu, prostě něco podobného, ale byly prostě vždycky nádherný ty šumavský a byli jsme se s tátou a s Frantou Šimkem dívat v pátek. Musím říct, že prostě bylo vidět, že mají co dělat v tom smyslu, že vlastně třeba Roman Pera jako první jel po úplně čisté trati, byl tam minimum jako vyházeno od špionu nebo po tréninku a když projel on, tak ta trať se jako opravdu jako vizuálně strašně změnila a ostatní posádky už tam museli trošku víc brzdit, tak třeba tady ta první pozice byla výhodou, ale opravdu jako vohodně, něco podobného u nás normálně nezažíváme, ale bylo to zase tím počasím a těma cestičkama, po kterých se to jako dlouho nejezdilo, takže ty kraje byly prostě jako by nepoužívaný, bylo tam hodně bláta, který se tam prostě vytáhlo a podobně. A myslím si, že to jako ty pořadatelé na Šumavě udělali moc hezky.
Druhá věc je teda, nevím, jestli to byl můj subjektivní jakoby pocit nebo pohled, ale přišlo mi, že mají daleko míň antikatů, že kdyby tam bylo třeba český mistrovství, že jo, tak těch antikatů by tam bylo daleko víc, že jo. No. Myslím si, že zrovna jako pro nějakou úroveň mezi těma jezdcema nebo pro vyrovnanost, ne, úroveň, to jsem řekl blbě, pro vyrovnanost ty antikaty tady v tom počasí a v tom prostředí možná mohly být víc, že by to vlastně jako pomohlo té úrovni, v té vyrovnanosti, já pořád říkám úrovni, v té vyrovnanosti mezi nima, i pro nás by to možná v tom bylo zajímavý, protože ty rozestupy tam byly prostě veliký a bylo to opravdu to, že ty první jezdci měli veliký výhody. No. Jasně, byla změněná ta trať, potom prostě bylo hodně vytáhno. Zeptám se, do konce roku uvidíme tě na pražském rally sprintu? Teď to nemůžu říct, protože mám za sebou nějaký jako zákrok, na který jsem čekal půl roku, něco mi dělali s ramenem, všecko se povedlo, ale je tam malinko delší rekonvalescence a teď úplně mi nedoporučuju, aby jsem s tím dělal rychlý pohyby a zatěžoval to nějak jako extrémně. Takže ještě budeme čekat, máme teď rozhovor, děláme více jak měsíc před pražským sprintem, takže budu mít někdy za 14 dní nějakou kontrolní rezonanci a pak se uvidí. Tak se uvidí, dobře. A v tuhle chvíli plány na příští rok? Plány na příští rok zůstávají stejný, jako byly vlastně letos, takže dál chceme pokračovat s fokusem a zase takhle ten český mistrák, jak jsme jeli. Ten český mistrák s fokusem teda. Mm-hmm. Super. Mám tady poslední otázku. Chtěl se zeptat, myslíš si, že v tvý kariéře a v tvým závodění ti pomohlo, že jsi začínal od malinka, od dětských let jezdit státu jako mechanik po závodech? No, určitě mi to pomohlo, protože jsem vlastně v tom prostředí opravdu jako odmala byl, ať už s tátou v dílně nebo na závodech. Byl jsem mezi velkýma chlapama, který mi jako dítě prostě dali takovou školu do života ze vším, ať už s prostýma slovama, nebo jak se mění destičky na autě, aniž by jsem věděl, že tam nějaký destičky jsou, tak už jsem znal prostě tu funkčnost, nebo předtím jsem nevěděl, že tam nějaký destičky jsou, tak jsem znal funkčnost brz a všeho a prostě dostal jsem takovou správnou školu života jako od starších mechaniků, hlavně od táty s Frantou Šimkem, který si přede mnou moc servítky nebrali. Když si pamatuju třeba, že jsme byli na závodech v Řecku, na Šotolině ze 130 v nějakém roce, prostě třeba 88, 89, úplně nebudu přesnej, ale nějaký takovýhle rok, takže mi bylo třeba 13, 14 let a jedeme, jak jsem s nima trénoval zároveň v tom tréninkovém autě vzadu, vždycky jsem se tam držel těch 4-bodových pásů, oni byli přivázaný a já jsem tam lítal jako hadr na holi, protože to vzadu pásy nemělo. A jeli jsme přes Soluň, bylo to v Soluni tenkrát, a jedeme přes Soluň a táta jenom Frantovi říká, on mi půjč tušku, já si tamhle musím opsat, jak se píše taxi. A já teď jsem přemýšlel, proč si píše taxi, a tam jezdili taxíci a normálně mi je napsáno TA a X psali 3 čárky nad sebou, jako vodorovní, ta prostřední byla krátká a pak bylo I. A tak na něj koukám, on si to psal na takový papírek a tak za 5 minut, když mi to nedalo, tak říkám, proč jsi to napsal, táto? A on takhle chvilku přemýšlel, říkal, no to kdybych tady někomu musel napsat, tak si polip prdel, abych věděl, jak se to píše. To je krásná historka. No tak takhle mi provázeli mým juniorským životem. Tak si dostával školu života. Děkuji ti za krásný rozhovor a třeba se někdy ještě potkáme a něco bychom natočili ještě. Děkuju za návštěvu. Díky. Děkuju.